Tady to není potřeba, ten nabitý. Omlouváme se divákům, který se zásadně neděje. A ani se dít nebude. Ani se dít nebude. Thank you.
Thank you.
Yeah!
Thank you.
šance bylo něco speciálního. Ale musí to být celý šance. Jako, když se někdo tam dává při jakého střelu, jo, tak je to úplně to nie. A ten dávám fakt jenom šance, to se mi zdá jako šance. Tak. Něco jako je. Že, já se tady odmačkám dva zápisy, tak si půjdu zahrát. Mám dost hráčů. Nepotřebuju se do toho angažovat. Fina, že to strašně načítá dlouho a pak se to nenačítá vůbec, vole. Tak to je bomba, tady. Když se právě dívám na ten druhý gól, a říkám, kurva, musí na to jenom, ani to ukáže jenom góly, říkám tam jenom jeden. Ale jo, jede to, jede to. Když si na to čekni, když se podívej, no. Smáčkneš a pak tady na tohle a opakovat, jako jo. Znovu, abys to načetlo. OK. Yeah.
zapomnět. Stav utkání 3-1 offside.